Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska z dalšího Robloxu a máme tady Murder Mystery a mám tady Nicole alias Wendy. Ahoj. Pak tady mám Míšu, což je Snowdrop a samozřejmě Vendu. Čus. Mám tady holky, protože svým způsobem koukají na mě, takže si se mnou domluvili video a nevím, proč bych neřekla ne. Trošku jsem na to zvědavá, jak spolu budeme hrát. Teďka jsme si tady zahráli dvě hry a myslím si, že nám to šlo. Holky jsou v pohodě, mluví krásně, takže doufám, že i teďka budou mluvit. Že? Musím říct, že se nestydili a neměli žádnou velkou trému, ale třeba se to ještě podá. Máme stejný obličej, my jsme dvojčata. Dobře, tak jsme stejný obličej. A jo. Trojčata. Trojčata. Ah, dobře, tak jo. A čili, Maki, už jsi nikomu neřekla. Co jsem neřekla? Co jsem neřekla? Já jsem nikomu neřekla, že jsi byla šerif. Co? Maki, tyhle ty věci neřeší. Já vůbec nevím teďka, o co go. Já taky. Nevím proč, ale mě se strašně líbí to video od Wendy, jak tam byl s tím bozem a jak tam kupoval v nějakém tom divný hře, jak tam byl na tom hotelu, jak tam kupoval ten semafor a ty kraviny. Ježišmarja, ne. Protože jsem se na to včera znova podívala a já. Vendo. Já si na to dívám každý měsíc, já nevím proč, mě se to vždycky zobrazuje. Já vyjdu vždycky na YouTube a jenom tam to video, že? A já. Už se na to nechci dívat. Ale stejně se podíváš. Ale to zabijím. Kdo je ten vrah? Já nevím. Vendali. Ne. Takže ne, vůbec jsme tě neviděli. Ne, co? Ne, to, toto. Bože. Takže taková Venda nám dala potásovky. Chtěla poklubit, že mám médu, že ho držím jako a Venda mě musel zapít. Tak pardon. Ještě vyniká. Ježišmarja. Lidi, pokud se vám video líbit, můžete zanechat like. A holky jsou strašně ukecaný. Víc než já. Já ukecám. To už je co říct. Což už je já co říct. Já se te bouchla do oka. Pro pití, prosím, čekejte. Ježišmarja. Tak co, Vendo, jsi všechny zabil? Už skoro. Já mám žízeň. Už skoro, jo. A kolik jich ještě zbývá? Poslední. Poslední, najdi ho, najdi ho. No já jdu za ním, on je hrozně rychlej. Aha, či jak na něj koukáme. Ale tady jsem já. Oh, ses netrefil. A on sakra, tě zabil. Jaj. Ježišmarja. Bože. Ok, lidi, máme tady druhou hru a... jsem asi jednoucen. Chceš chtět zahrát, aby? Lidi, co jste? No jsem taky zelenej. Jo. Taky a co tam je napsanýho? Jak jsem? Zabiju, já mám tady nůž, medvídkový nůž. Řekla, že má nůž. Ne, řekla, že má medvídka. No, řekla, že má nůž, nejdřív ho prostě upravila. Je. Ne, je to ten černý s členkou. Má brejle. Sakra! Maky, ty rasistko. Tak má oblek. Jsi spokojený s černou. První, přišel mi pět, tak jsem mu potřebovala jenom odpovědět. Přímo do hetky. Takže sorry, když jsem mu třeba odpovědět zeptala, od kde je babička, takže tak. Já jsem se schoval za kopírku. Za kopírku, já mám velký křídla, já jsem vidět všude. A to už je Maky. No. A kam tam skáčeš? Co? A jak víš, že někam prč, skáču. Páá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 á
Vendo, tak si koukne na Vendu. Máš nohy ve zdi. Já jsem si sednul, no jo. Jsi taky mrtvej. Aha. Aha, on zabil všechny. Aha. Mě zajímalo, jako jak mě zabil, když já jsem... Vendo, tajný skrýče, já vám to ukážu, chcete? Mě zajímalo, jak mě zabil, protože já jsem tam nikde nebyl. Pojďte se podívat, pojďte se podívat. Kde seš? Pojďte za mnou.
Dobře. Hej, tady jsem ještě nebyla. Jdej tady a pak se tu natlačíte. A tady je tajná místnost. Že vy jste tlustý, musíš si tancovat. Tlustý. Jdu to pítko na zádech zase. A dál se jako dostat nemůžem? Můžem, ale to musíš dostat tím stejným způsobem. Vendo, budem tady mít Imtimča. Kdo se tu rve za vás? Což tady budem? Imtimča? S Vendy. Přesně tak. Co jste? Myslím zase Inocem. Inocem. Jej, taky. Kecáš, já tady Vendo. Budu od... Bože, je, média. Budu odbírat medvídka. Média. Já tady Ježiš, ono mi vždyť ani obejmu. Já tady objímám medvídka Pů. Nechce někdo medvídka Pů půjčit, když je smutný? Ne. Já vím, kdo to je, ale neřeknu vám to. Kdo? Neřeknu. Pověz. A jsem ho viděla. Neřeknu. Medvídka, respektujte mě. Protože by to bylo nefér. Ale... Já budu respektit týpka. Já vidět mrtvou. Sedu na pivo. No, jsi taky mrtvá. Míša, jsi taky mrtvá. Uj bože, mě to vyprsklo. Mě to vyprsklo na display od telefonu. Mě prostě kofola může vyprsknout na display od telefonu. Prostě udělá... Nevím. Je schovaná. Je, on zabil i detektiva už. Já jsem furt naživu. Hraje Minecraft. Kde je ten detektiv? Kde? Dole, v takový té místnosti. Počkej, tak já tam jdu a tu... Ah, mám přesně tam. Hele, jdu zabít. Dobře. Kurňa. Už tě viděl, vidím jeho ruku. Já jsem tady furt zalezla a nikdy... Jo, on je to Millerko. Mléko! I Millerko mléko. To je. Já jdu zabít. To je mléko, to je i mléko. Cože? Promiň. Kde je tak nahodou zbraň, já jsem tady schovaná. Teďka tě málem tyjo. Ale když vylezeš, tak to máš v té místnosti. Andy. Ní, ve který jsem? Jo, hned v, tam, hned v té lůžce a on jde úplně na druhou stranu. Nik, já nemůžu vylezt. Tak. Máš to? To je má... furt na druhé straně. Bojím. Už to máš? Teďka jde tou dlouhou uličkou po červeným kobarci. Já tě střelím mezi nohy, Maky. Už? Ježiši. Pojď, Vendy. Mamo. Super. Zabila jsem ho. Super. Jsme díky mně. Kecáš. Já jsem byla poslední. Very nice. Vyní. A já jdu tam do té intimní místnosti. Ok, lidi, mám tady dobrý, třetí dobrý, hru dobrý, a dobrý, poslední. Uvidíme se samozřejmě, že jsem Innocent. Co jste vy? To samý. Kecáš. Ahoj, Maky, pojď sem. Ne! Kde jsi? Ty pojď sem. Nejdu k tobě. Proč ne? Ty mě chceš zabít. Ne, ty si mě bojíš jenom. Ahoj. Proč máme tady posiroutku? Budeme psát deník okay. Malého posiroutky dneska? Jdem si tancovat. Dobře, tak si tancujem. Au. Tady máš zmrzlinu pode mnou. Maky, pojď za mnou. Nejdu za tebou. Neboj, pojď. Nejdu za tebou. Pojď tady je to mnou. Bezpečný. Já se jdu schovat někam jenom. Já chci vidět, jakou mi má Venda nůž. Nemám. Já jsem beznožatý. Beznožatý? Kam jste vlezli? Ty jsi beznohatý. Už máme plno. Ne, je tam už štát... To byl. To byla Míša. Ne. Ty patlodo. To já nebyla. Ne. Ty krása. Ne, asi já jsem to byla. A zabil tě. Au. Au. Tak nic lidí dám ještě jednu hru. Ala. Zdiši. To byla podpásovka. Dobrá, já 18. Ok, máme tady další hru a teďka už opravdu poslední. Máš procent na výhru. Na výhru. Na
Jsem inocent. Další hru. Ty víc her. Když tak mi říkejte, kdo to bude, protože já jsem šerif. Já jdu hledat Murdra pro Vendouše. Pro Vendouše. Mám ve třídě kluka, který se jmenuje Nany, protože jeho mámě se líbí strašně jméno Natálie, ne? Tak paní čitelka vlastně naše třídní, tak mu říká, jsme měli čeják a ona mu říkala to, ne? Protože on mi tam furt povídal, tak mu tam říkala Nanouši, buď ticho. No jasný. Hele, já už tady vidím nějakou mrtvolu. A já mu, a skoro celá třída mu říká Nano. Já jsem vás ještě nepotkala. No. Zor, Míšo. Cože? Co? No je to Maki, je to Maki. Pozor. Zor, prosím mě nezabijej. Ne. Co jenom, co jsem mačko? Vlastně teoreticky, když vás sem nepustím, tak mi nemůžete vzít pistolku. Jak se vrhá nůž? Ještě. Sakra. Mrtvá. Pomoj. Nebudu plákat. Ne, nebudu. Je, já nevím mazat. To je strašně nadlouho to házení. Jde tam hlas přes nás. Míříš myší, víš o tom? Jo, vím, ale tak, já jsem pidlovoká. Ale mě oni to šli oběhnout. Chlapci, kam jste šli? Já tam nepůjdu. No máma, jak tanečník, Vendo. Hej, řekněte mi, kde jsou. Ale prosím tě, řeknu ti, jeden je v pokoji za dveřma. Vidím. Kousek od toho pokoje. A to už jste šikli. Tam je vždycky Millerko tam kouká. A oni jsou teďka u těch schodů. Oni tam koukají na tebe, kde přijdeš. Na druhé straně jsou, že jo? A tady. Jo, proč tam jsou furt? Oni to chtějí oběhnout, mě je to jasný. Že jo? Tam. No, tak tam utíkej. Ale oni mi to oběhnou. Ne, on se Millerko jako za tom, za kurník. Tady. A. No, teďka poleze. Ty tak zajímavý způsobovat. Ronaldo je fukat za těma dveřma, ten tě neuvidí, běž za ním. Ne, to je potvora! Nechci jít na Ronaldo je za dveřma v tom pokoji. Ach jo. Do toho pokoje! Vrni po němu už. Ne! Ježiš, já jsem pidlovoka! No a teď za tím Ronaldem, teď za tím Ronaldem, on je tam tak za... Aha. Mě vypršel čas. Aha, ty jsi to nedala. Ty vogo. No, nevadí, lidi, to bude všechno, doufám, že se vám to líbilo a pokud budete chtít další video, stačí jenom napsat. Takže se mějte krásně a čus. Čus. Bye. Čauko.